Milí přátelé, máme ohromnou radost a chceme se o ní s vámi podělit. Já vám ukážu na serveru HitHit, kde vybíráme peníze na paměť národa pro 21. století. Jsme vybrali za dva dny 40% z celkové částky 700 tisíc korun, to je ta cílová částka, vybrali jsme 286 tisíc korun. Já vám za to strašně moc děkuju a všichni, co se rozmýšlíte, že byste paměť národa podpořili, moc vás prosím, udělejte to. Děkuju.